jmenuje Tomáš, já vás vítám u dalšího dílu seriálu Cvičím se Sokolem. Dneska pro vás máme cvičení pro rodiče s dětmi a předškoláky. Je tady Danča a je tady dětská akrobacie. Pojďme na to. Zdravím vás a vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu Cvičím se Sokolem. Dneska jsme tady dva, taťka s dcerkou a já jsem si půjčila tady Jožu a zacvičíme si rodinnou akrobaci, párovou akrobaci, rodič, dítě. Pojďme na to. Takže vytáhneme se nahoru, uděláme úplně šipky za sebe, ale nekroutíme se. Krásný příška, výborně. A uvolníme dolů. A ještě jednou šipka nahoru. Vytáhnout. A dolů. Hele, a jsme hadrový panáčky a úplně se vyklepem. Ruce, nohy, klepem a zastavíme, spevníme. Sepnout zadeček k sobě a stojíme. Dneska si uděláme, protože jsme tady rodiče děti, sice je tady velký pár, ale i taťka to zvládne s velkou holčičkou, tak si uděláme nějakou akrobaci rodinou. První, co si uděláme, bude věž. Holky, šlápněte na kolena. Dospěláci, nedržej za ruce, držte děti za boky. Aby děti měly ruce volné a mohly sami vyvažovat. A pozor, jedeme věží nahoru. Výborně, máme. A zaváváme a oběma rukama. A vytáhneme se nahoru oběma a věž jede dolů. Nebo teď tomu řekneme výtah. Tak ještě jednou nahoru. Dospěláci, drží jenom. Mína se narovná pořádně. Natáhni ruce nahoru. A dolů. Výborně. Tak, seskočíme. A teď si uděláme letadlo. Děti si stoupnou před holeně rodičů. Krásně ufaží, roztáhnou křídla. Dospěláci chytnou v podfaždí. Položej si děti na holeně. Děti dají nohy k sobě. Nejlíp, kdyby měly i patičky. Já to zkontroluji, výborně. A krásně se proletěj. Letíme hlavu nahoru, míno, a proletíme a přistáváme. A postavit děti na nohy. Výborně. Takže to bychom měli letadlo. A teď si ještě uděláme raketu. Jste pro? Tak, výborně, holky. Takže začínáme, jako když bylo letadlo. Takže si položíme děti na holeně. Jenže teď nebudou nohy u sebe, ale naopak. Omotaj ruce kolem nohou i nohy, aby se prostě sami drželi pevně. Dospěláci, jednu ruku dáte na rameno. Druhou dáte na boky a připravit, pozor, start. A pevně držíme děti, tady hlavně, aby se vám nepřeklopili. Ještě jednou. Připravit, pozor, start. Jedna ruka na bedrech, aby se nepřeklopili, a druhá ruka je na rameni, aby vám nesjeli na břicho. Takže do třetice. Připravit, pozor, start. A přistáváme, nohy na zem a stojíme. Skončil další díl Cvičím se Sokolem. Dneska to byla párová akrobacie, rodič, dítě. A já se s váma budu těšit na další díl seriálu Cvičím se Sokolem. Mějte se hezky, ahoj, nazdar!